Zdravím lidi, tady Meon. A dneska je potřeba si probrat jednu hodně důležitou věc. Je to věc, která byla bez pochyby cítit z několika posledních videí, je to něco, o čem jsem mluvil i na streamech a tak dále. Je to věc, která se týká budoucnosti tohoto kanálu. Jak asi mnozí z vás víte, tak jsem nedávno dokončil vysokou školu, dostal jsem magisterský titul, takže teďka jsem už oficiálně MGR Meon. Ale samozřejmě se nabízí otázka, co bude dál. A vzhledem k tomu, že teďka už jsem měl několik dní na to si to pořádně rozmyslet, říct si, co bude dál a tak dále, tak si myslím, že je na čase vám oznámit, že jsem se rozhodl skončit na vysoké škole a nepokračovat dál na doktorát. Pardon, já jsem musel. Měle mi v životě mi tohleto už neprojde udělat tohleto podruhý, takže já musel. OK, v každém případě. Ne, fakt se nehodlám končit s YouTubem. OK. Tenhle kanál je pro mě něco, kde se můžu kreativně vyřádit a díky tomu, že příjmy z něj jsou dostatečný na to, abych se tomu mohl dál i věnovat, což vděčím svým donatorům, patronům, členům a tak dále, tak bych rád v tomhletom pokračoval. Takže aktuální plán, co se jakoby možností týče, když si člověk vezme, tak jsem měl 4 možnosti. Buď pokračovat na doktorát, snažit se vedle toho dělat YouTube, nebo ne, a nebo jít do práce a dělat vedle něj YouTube, nebo ne, což jsou ty 4 možnosti. Tak jsem se nakonec rozhodl, že si zkusím najít nějakou práci na částečný úvazek a vedle toho dělat YouTube a uvidíme, jak se dál rozvine. Samozřejmě mohl bych zkusit jako dělat YouTube full time, ale bohužel ty příjmy z toho aktuálně nejsou takový. Bez toho, abych bral nějaký sponzory, se kterýma nejsem úplně šťastný, nerad bych je dával svým publiku, věci jako Raid Shadow Legends a podobné věci. Ale zase na druhou stranu uvidíme, jak se to v budoucnosti rozvine. Minulý rok jsem konečně začal být i zajímavý pro nějaká nakladatelství ohledně propagace jejich komiksů a mang, co tu vychází, takže uvidíme třeba časem. Nicméně teďka v tuhletu chvíli je plán najít si nějakou práci na částečný úvazek a pokračovat vedle toho s YouTubem. Což samozřejmě hromadu z vás nejspíš zajímá, kdy se konečně vrátím k tvorbě videí a jako já bych si nejradši dal pár týdnů odpočinku po tom, co jsem se jako měl posledních pár měsíců neskutečného vypětí. Když si to tak vezmu kolem a kolem, tak co vyšel Elden Ring, což bylo někdy na konci února, tak jsem měl pár dní na to si ho zahrát a od té doby jsem se buď jenom učil, nebo jsem pracoval na věcech na YouTube, neměl jsem vyloženě tak říkajíc čas pro sebe a proto bych ho rád teďka v těch týdnech měl, i když co jsem dokončil výšku, tak moje hlava je tak strašně rozpracovaná, že já nedokážu reálně odpočívat, takže zkusím to nějak jako zařídit, ale nebude to možná jednoduchý. Nicméně rád bych se vrátil příští týden snad s videem, který se bude týkat toho, jaký to je studovat vysokou školu. Je to jedno video, který lidi po mně chtěli vzhledem k tomu, že jsem jeden z mála youtuberů, co ji i dodělal, co na ní jenom nechodil, ale jako má za sebou celý ten proces, takže jsem si jistý, že dokážu podat zajímavý pohled na tuhletu věc. Ohledně toho, jestli je to potřeba, jestli si vybrat soukromou nebo státní vejšku a podobné věci, protože hodně často na tohleto lidi mají i zjednodušený pohled, který si myslím, že nesedí k tomu, jaká je potom realita. Takže to bude jedno jediný video, který si k vejšce takhle udělám a potom bych rád navázal klasicky videa o anime. Už jsem teďka na streamu sliboval, že bych chtěl udělat video o Kaguya-sama, protože ta poslední sezóna byla tak perfektní, že s radostí na tom udělám video. Myslím si, že si ten seriál zaslouží hrozně velkou pozornost. A pak samozřejmě video o One Piece, který se blíží. Blíží se a rád bych ho udělal příští měsíc. Já vím, je to takový neurčitý, ale je to One Piece. Chci si ho přečíst od začátku až do konce. Nějakou dobu mi to potrvá, i když mám volno. Jo? V tuhletu chvíli jsem na konci Thriller Bark arku, což je nějaká kapitola 500, s tím, že jsem začal na kapitole 327, když jsem skončil na státnicích, že jsem už to měl z části rozečtený. Ale samozřejmě tím, že jsem teďka na kapitole 500, ještě mi jich asi 550 zbývá, takže já si myslím, že minimálně 14 dní mi ještě potrvá, než tohle to dočtu, protože zase nechci to číst co nejrychlejším možným způsobem, abych si to potom sám neužil. Ale to video se blíží a bude. Jo?
To je všechno, co zatím k tomu řeknu. A jinak ode mě klasicky můžete čekat zhruba to samé, co jsem dělal posledních pár let. Nehodlám v té své produkci dělat nějaké zásadní změny. Chtěl bych, aby můj kanál byl tak trošičku i únik před realitou, ale zase takovým způsobem, že nějak inteligentně přemýšlíme nad těma seriálama, který konzumujeme. Nebude to prostě jenom vyloženě, hele, tenhle seriál je cool a tak dále, ale nechci do toho nějak zásadně plést politiku a podobné věci, i když občas se s tomu člověk prostě nevyhne. Mimo jiné bych se taky rád vrátil konečně ke streamování, rád bych se naučil mluvit díl, přemýšlet u toho díl, protože to je věc, která mě baví, je to způsob, jak s váma můžu komunikovat, rád bych teda dělal 3 streamy týdně, minimálně, nicméně tam hodně záleží na tom, jak si najdu práci, jaký pracovní vytížení tam budu mít, takže zatím nebudu slibovat žádný přesný rozvrh nebo něco podobného, bude to pro mě spíš takovej odpočinek vedle všeho ostatního s tím, že jednou týdně bych rád udělal nějaký jako takový speciálnější stream, věci jako hodnocení animalistů, podobné věci, takový ty věci, co jsou nejoblíbenější a pak zbytlý streamy byly nejspíš něco herního, něco díky čemu můžu odpočinout a můžu tam přijít lidi, který zajímá třeba nějaký jiný názor do hloubky a já díky tomu, že velmi často tam chodím míň lidí, tak se dokážu víc k tomu rozmluvit. Nicméně všechny streamy se budou odehrávat tady na YouTube. Nehodlám streamovat už na Twitchi, to čistě z toho důvodu, že člověk by musel na tom Twitchi v tuhletu chvíli jako začínající tvůrce neskutečně dlouho bojovat jenom o to, aby dostal stejné podmínky, jaký mám teďka na YouTube. Jo? Vyloženě to pro mě si myslím nemá smysl, krom toho, že samozřejmě budu mít jakoby míň platform, to znamená, že kdybych přišel o YouTube, tak jsem totálně v háji, nicméně od toho mám když tak Instagram a podobné věci. Budu doufat, že YouTube nějak nenaštvu, že neudělám nějakou šílenost, prostě a jednoduše si myslím, že YouTube je v tomhletom případě v aktuální situaci sice ještě není úplně jako ideální na to streamování, ale myslím si, že časem k tomu to dojde a bude to ještě lepší a lepší. Už jenom teďka nedávno vlastně spustili giftování členství, což je velmi fajn funkce, protože díky tomu já i můžu jakoby dávat lidem možnost třeba jako nějakých propojení toho členství s jinýma funkcemi a tak dále. K tomu členství se váže ještě jedna věc a to je, že bych rád obnovil jeden prvek, který jsem bohužel zanedbával, protože na to nebyl čas a to je fakt, že jsem ještě před vlastně rok zpátky dělal to, že všichni členi, včetně miniplešek a včetně vlastně ještě patronů, tak měli možnost vybrat každý měsíc jedno anime z 4 možností, na které udělám video. Taková videa jsem v minulosti dělal třeba na Akame ga Kill nebo High School XD, nikdy se nezaručuju tím, že vlastně to anime dokoukám, ale v případě, že ho dokoukám, tak o něm udělám i video, s tím, že vlastně jedno jediný anime, který jsem nedodělal, který jsem tam sliboval, bylo Elfen Lied, který jste mi vybrali úplně posledně před rokem, já si to pořád pamatuju, mám to v hlavě a hodlám na něj udělat video příští měsíc, i když vám můžu už teďka říct, že nejspíš nebude moc šťastný. To anime se mi moc nelíbí. V každém případě je to prvek, který bych rád obnovil, jinak vlastně neplánuju žádný zásadní změny v tom členství, myslím si, že mám docela dobře rozdělený ty výhody. Jenom jedna poslední věc k tomu, hodně často se taky lidi ptají, z čeho mám nejlepší procenta a tak dále, když mě chtějí přímo podpořit a nechtějí třeba posílat peníze nějaké platformě, tak jde to sestupně od donatů přes Streamlabs nebo StreamMLN z PayPal, což je na streamech, potom Patreon, který si bere 5% a 21% je zdaněno, a potom YouTube, který si bere 30% a k tomu je 21% zdaněno. Na druhou stranu, i když si YouTube bere nejvíc, tak má nejlepší zapojení všech těch funkcí pomocí členství do vlastně vydávání videí a tak dále, takže mě nějak zásadně nevadí, pokud si platíte to a řeknete si, ale ne, víte, jako YouTube tomu bere tolik, upřímně, YouTube mi dovoluje dělat tuhletu práci a i když jo, jako Google má bez pochyby peněz dost, tak já se nenaštvu, jako já jsem za ty peníze rád, díky tomu členství dokážu vlastně fungovat. Ještě než se s váma rozloučím, rád bych se podělil ještě o jednu věc, vlastně dvě věci. První z nich je plán, do čeho bych rád investoval peníze, vlastně co se teďka techniky týče a podobných věcí, protože hnedka první věc, co bych rád udělal, je nějaký pořádný merch a
trošičku si dělal vizuální upgrade tohohle kanálu. Rád bych měl nějaký takový jako reakční obrázky, jako má C-Dog VA nebo Mr. Rias u svých streamů, protože si myslím, že to tomu dodává celá osobnost, takže si myslím, že by to mohlo nějak jakoby i pomoci těm videím, aby měli úspěch. Takže to je první věc, do které bych rád investoval. Potom samozřejmě kamera, abych nemusel natáčet věci na mobil, a lepší světla, nebo přesněji světla, které nejsou jenom okno, skrz který svítí slunce. Protože fungovat přes přirozené světlo je neskutečně špatný, protože prostě zajde slunce za mrak a najednou celý tohle místnost je osvětlená úplně jinak. Tak, dobrý. S tím, že pak bych dál investoval do nějakých jiných upgradeů studia, ale ten největší upgrade, který jsem tady chtěl mít při natáčení tohle videa, ale bohužel se to zdrželo kvůli základní desce, je novej počítač. Díky bohu, už konečně bude počítač, se kterým si myslím, že budu extrémně spokojený. Doteďka jsem fungoval na notebooku, který v sobě má Ryzen 7 4800HS, 16 GB ramky a GTX 1650, což pokud tomu rozumíte, tak víte, že ten procesor není úplně špatný, ale všechno ostatní je takový jakože nemastný, neslaný, na hraní dobrý, ale ne na to, aby se na tom profesně fungovalo jakožto editor. Takže ten počítač, co mi sem za pár dní dorazí, na který čekám, v sobě bude mít Intel Core i7 12700, nejnovější generace, úžasný procesor na stříhání, který v sobě má i integrovanou grafiku, takže je dobrý v programech jako Premiere a tak dále. RTX 3070, která bude ideální na hraní, není to nějaký jako vyloženě high-end, taková ta úplně jakoby špičková grafika, ale upřímně, mně to stačí, stejně nemám monitor, který by ukázal tu grafiku, co dokáže třeba 3080, nedej bože 3090 Ti, na tu ani nemám peníze, protože to by stálo jako celý ten počítač dohromady. Potom mě tam čeká 64 GB ramky, což bude úplně úžasný, co se stříhání týče. Co mě trápilo hodně často s tím notebookem je fakt, že kdykoliv jsem narazil na hranice té ramky, což většinou v programu bylo tak třeba kolem 10. minuty jako sestříhaného videa, tak jakýkoliv další video se načítalo půl hodiny. Bez legrace. Jo, to znamená, že jsem se třeba zdržel o 2-3 hodiny jenom proto, že jsem chtěl mít pár dalších ukázek z jiných epizod. Což samozřejmě tohle to hrozně urychlí, tím, že vlastně ta paměť je rychlejší, má i větší kapacitu, tak tohle to všechno hrozně urychlí proces tvorby videí. Je to upgrade, který nejspíš vy nepocítíte z videí okamžitě, krom toho, že budou v 1080p, protože konečně to bude počítač, který nebude muset stříhat ve 180p. Což ano, doteďka jsem stříhal ve 180p, je to peklo. Ale díky bohu, už bude za pár dní tady. Takže sice ten upgrade vy nepocítíte hnedka, ale já ho určitě pocítím hned a pokusím se i nějak zlepšit v efektech, střizích a podobných věcech, které by mohly pomoci těm videím vypadat dobře. To je tak nějak všechno, o co bych se rád podělil, co se plánu do budoucna týče. Hrozně se těším na ten nový počítač. Mimo jiné, mi se tady bude zaveden kabel k modemu, takže už nebudu závislý na Wi-Fi. Nebude mi tedy tak často padat stream a budu ho moct vysílat v lepší kvalitě, takže úplně úžasný. Chtěl bych poděkovat všem pleškám, patronům a tak dále, protože prostě díky vám v tomhletom můžu pokračovat. Je to věc, bez který bych se neobešel, co se financí týče. A super, doufám, že se vám budou líbit další videa, které mám v plánu, a vidíme se příští týden. Tak se mějte. Čau!